Záhne, záhne, ženy! Tak, bylo startováno, námi záhne ženy. Tak je to malý lepší, než to bylo odpoledne. Na pravém terči se leželo 18.67, levý terč je výsledný čas 19.58 a na košíku to byl čas 5.40. Takže to byl návěc na Hané, teď na základnu Dutnou Moravou, Přenovice a Čelechovice na Hané.